됐어. 그렇게 해야 돼. 야, 걸어보시네. 여러분이 내포즈세요. 라베르. 위즈. 지나마시오. 지나마시오. Tak, ukáž. První obal sundaný. Cože první? Obal sundaný. Ukáž, postav to. No to je luxusně zabalený, co? To bude dělat ale půl hodiny tím za touhle rychlosti. To mi dej do filmu. No. Zaber. Aspoň mě nebudeš natočit celou dobu. Co teď? Co dělat? Tak to bereme s lyžema, ne? To řízní. Cože? Tak to... Já tam ten už... Ne, nedost... No teď jeď, no. Nemu... Tak klidně po hraně, to je fuk. Zaber. Tak ukáž. Co dobrý? Jo.